Takže tam přede mnou v lese je hluboká neboli bořecká cesta. Tady jak jdu rovně, tady bývala cesta přes díle. A tady takhle směrem rovně potom do Morkůvek. Tady tam jsou hlíny. A tady v těchto místech bývá Ševčíkův vinohrad. A tady bývaly to pole nahoře nad vinohradem. Tak. Směrem na ten smrk. Směrem na hrabcu smrk. A tady jsou pod náma Morkůvky. Ještě je to tak trošku, ta cesta zhruba byla, ještě je to trošku poznat.